vítám vás v dalším díle našeho putování po památkách v Pojizeří. V našem dnešním díle vás opět budou provázet studenti z Horek nad Jizerou z oboru cestovní ruch, a sice Iveta a Pepa. A dnes zavítáme do krásného, historického, i když poměrně málo známého města, do Benátek nad Jizerou. A hlavní dominantou tohoto města je nepochybně renesanční zámek s kostelem Narození Panny Marie, stojící na kopci nad údolím Jizery. Řekněme si tedy nejprve něco o historii tohoto sídla. Původní Benátky se rozkládaly na místě dnešních starých Benátek v údolí u řeky. Až ve 14. století nechal na místě dnešního zámku postavit konvent řádu křižovníků s červeným srdcem. Křižovníci byli rytířským řádem, jejich úlohou bylo starat se o boží hrob v Jeruzalémě a později se starali o chudé, nemocné a zřizovali špitály. Klášter zde však nevydržel dlouho. Husité jej, jak bývalo jejich zvykem, dobili a vypálili. Do dnešních dob se dochovaly pouze zbytky gotického zdiva klášterního chrámu. Koncem 18. století byla ke kostelu přistavěna věž, na kterou dnes můžeme vystoupat. Pojďme se tam teda podívat. Odsud máme zámek i celé město jako na dlani a můžeme si udělat přehled o stavebně historickém vývoji tohoto sídla. Kdo ten zámek vlastně založil, Iveto? Zámek vzniká okolo roku 1525 a jeho stavitelem byl Fridrich z Donína, který sem přesunul své sídlo z nedalekých Dražic. Gotický hrad už nadále nemohl vyhovovat nárokům tehdejšího renesančního kavalíra. Doba si žádala pohodlné a reprezentativní sídlo. Ale vývoj zámku není tak jednoduchý. Nejstarší částí zámku je západní křídlo, které bylo postaveno snad na troskách gotického konventu. Dnes můžeme z parku obdivovat psaničková sgrafita a z parku jsou vidět a jsou tak typická pro naši českou renesanci. Ale daleko cennější jsou unikátní figurální sgrafita na nádvoří. Pochází z roku 1572 a můžeme na nich vidět lovecké a válečné výjevy. V horní části pak starozákonní výjev, příběh Samsona a Dalily. Za pozdějších přestaveb byly sgrafita skryta pod omítkou a odkryta byla až roku 1937, kdy se majitelem zámku stává město. My se teď půjdeme podívat do městského muzea, kde se setkáme s nejznámějším obyvatelem tohoto zámku. A vidá, tady máme dánského bonmivána a zdá se, že je zrovna v plné práci. Pane, co to tam pozorujete? Chytáte tam šváby? Kde pak šváby? Snažím se vypočítat dráhu slunce, kterou obíhá okolo naší země, která je, jak dobře víme, co? Středem všeho míra, no jistě. Aha, a co myslíte, planety také obíhají okolo země? To je právě zapeklitá věc, ty obíhají zase okolo slunce, čert, aby se v tom vyznal. Je to zvláštní. Mě prosím omluvte, já poslední dobou mě močový měchy zlobí. Ještě jste tu, zapomněl jsem se představit. Ticho, Brahede, knut strup. Těší mě, že se člověk. No. O něčem jsme se bavili? Bavili jsme se o vašich vesmírných pozorováních. No, právě. Člověk pozoruje a kloudného jídla do sebe pomalu nedostane. Já si dávám extra pozor, abych se nejedl a napil. A řekněte mi, kde je váš kolega Kepler? Kepler? To mi nepřipomínejte. Kepler, ten už je v prachu. Zaplať pánbu. Vynikající matematik, vynikající astronom, ale u stolu se choval jako ňouma. Nebyla s ním žádná zábava. I když, abych vám řekl, je mi to tady taky trošku malé. Trošku se mi stýská po té Praze, po tom ruchu. I císař mi chybí, když to je dost zvláštní. Ale pojďte se podívat. Císařské hostiny, chápu, jsou vyhlášené. Ano. Zvláště císařské sklepy jsou vyhlášené. Víno z celého světa. A prosím vás, a co je tohleto za stroj? Tohle je můj sextant. Tím já pozoruji, prosím, pohyby nebeských těles. To je takový dalekohled. Co to? Dalekohled. No, vy myslíte tu holandskou zvrácenost s těmi skly? Ne, tohleto je, prosím, úhloměr. Úhloměr, a vidíte to. Hned jsem si to myslel. Tak, no jen se běžte se podívat. Myslím to. Vidíte? No na mou duši. Vidíte, no? Vidím celou hvězdnou oblohu. Někdy, když víc popíjí, tak vůbec nevím, co s tím. A teď to takhle, tak? A teď se podívejte.
No, vidím tu zemi. Ano, jo. Je opravdu uprostřed. A v skutku, Tichode Brahe se po stráveném necelém roce odstěhoval do Prahy a vlastníkem zámku se mezi tím stal císař Rudolf II. Odstěhoval se do Prahy a zde záhy zemřel. Dnes už víme, že asi na otravu rtutí. A po slavném Tichode Brahem nám zde zůstal už jenom tento benátecký poledník. Dnes se můžeme v muzeu setkat s Tichonem Brahe a jeho učením, jak si představoval vesmír, včetně modelů. Podívejte se, jak se slunce točí kolem Země. Ale dosti renesance a jejich učených kavalírů. Přenesme se do období raného baroka, do doby 30leté války, která dopomohla k moci řadě dobrodruhů. A jednomu takovému válečníkovi patřil v budoucnu i tento náš zámek. Pojďme tedy dál. Jan Zvertu byl typickým představitelem své doby. Jako 16letý chlapec se nechal naverbovat do císařské armády a zde působil jako chladnokrevný a lstivý voják. Zabil 28 vojáků a 3 důstojníky. Za svého zajetí v Paříži se snažil o mnoho útěků, ale potom ho císař omilostnil a přijal ho na svém dvoře. Jan Zvertu ze všech okolností zachovával věrnost rakouskému císaři. Ten se po skončení války svému generálovi odměnil benáteckým panstvím. Vojenské manýry mu však zůstaly i zde a své podané nadměrně zatěžoval. Ty si na něj museli stěžovat až ve dvorské kanceláři. Jan Zvertu nechal postavit barokní křídlo zámku, který se nazývá Nový zámek a do dnešní podoby se dostal až po dalším majiteli, hraběti ze Šicenu, který ho propojil s galerií a kostelem. Z období baroka pochází také sochařská výzdoba zámeckého parku. Pozoruhodná je zejména socha kojící Panny Marie, což je ojedinělý námět. Za dalšího majitele Zikmunda Sklenové a Janovic vzniká soubor alegorických soch umístěných na branách a zdech zámeckého areálu. Z té doby pochází i známé sochy trpaslíků z dílny Matyáše Brauna. Ve skutečnosti to jsou karikatury služebnictva. S kopiemi těchto soch se můžeme setkat v Novém městě nad Metují. Originální soch dnes najdeme v lapidáriu, která je součástí prohlídky zámeckého muzea, a které vytvořil František Adámek, a jsou to alegorie dnu a noci. Nejstarší sochou ve zdejším lapidáriu je tento morový kříž, který stál původně dole na Podolci a pochází z počátku 17. století. Ovšem, jsme-li v Benátkách, musíme se zmínit o významných hudebnících, kteří působili na zdejším zámku. Ve zdejší zámecké kapele začínal František Benda svou kariéru, pozdější známý skladatel a dirigent u pruského krále Fridricha II. V Drážďanech. Ještě významnější osobností je ovšem Bedřich Smetana, který zde působil v rodině hraběte Thun Hohensteina po 4 roky jako učitel hudby a vychovatel jeho dětí. Hraběcí rodina ho brzy přijala za svého, jedl s nimi u jednoho stolu a celý den se věnoval dětem. Zde se můžete podívat na jeho klavír, na který v té době hrál a komponoval. Ale vraťme se do současnosti. Dnes je zámek Benátkách nad Jizerou majetkem města a v posledních letech se vrátil do své původní krásy. Návštěvník může navštívit ještě muzeum hraček anebo se projít nově zrekonstruovaným nádherným parkem. A na svazích pod zámkem se dnes opět rozkládají vinohrady jako za starých časů a my můžeme ochutnat i benátecké víno. A tímto končí naše putování po zámku v Benátkách nad Jizerou a my se s vámi loučíme a těšíme se u některého z dalších dílů věnovaného památkám regionu Pojezeří. Naschledanou. Těšíme se na další naše setkání. Tak ahoj! Tak ahoj!